vyrážíme na 100, 100 kolem Brd, tak uvidíme. Dáme 100. Jeďte. Jsme na Stožci, máme tak třetinu za sebou a jedeme dál. Počítá to, že jsem ještě pracovala od 5 od rána. Jo.
sebou. No, tak. Taky mě jedem. Zůru na patrtě a ještě dál. Máme stopku, zvládli jsme to.